Chceme vyrazit v roce 2020 a jestli se nám bude líbit 2 měsíce na Martiniku nebo 2 měsíce v Panamě a nebo na Novém Zélandu, to nevíme. Takže jestli ta cesta bude trvat 2 roky nebo 4 roky a nebo někde zůstaneme a už se nevrátíme, to je všechno možný. Michal je člověk, díky kterému se můj život otočil o 180 stupňů. Je to v první řadě asi neskutečný blázen. Ať už tím, co dokázal, nebo tím snem, co máme společný. Máme narozeniny ve stejný den, to je taková trošku jako srandička našich životů. Takže někdy před 6 lety jsme každý oslavovali na jiném místě a někdy k ránu jsme se potkali s partou a myslím, že Michala napadlo, hele, jedem do Maríny na slapy. Tak jsme vyrazili, přijeli jsme sem a takhle tam tak sedím na té lodi, otočím se za sebe a za mnou stojí Michal a já říkám, tyjo, to by bylo super, jet na plachetnici okolo světa. A v ten moment normálně jsme se nám ty oči potkali, no a od té doby už to bylo jenom o tom, jak se dáme dohromady, děti, neděti, firma, nefirma, prostě je to náš sen a jedem. Takže jsem si vlastně strůjce svého vlastního osudu. Co jsem si vymyslela, to budu mít. No, tím, že vlastníme poměrně jako velkou skupinu firem, tak to není možný si zařídit takovýhle výlet okamžitě nebo v rámci třeba 1-2 let, ale ta příprava je poměrně složitější. Nedovedu si představit zatím vůbec 4 týdny na Atlantiku třeba. Jo, už teďka jsme na lodi s dětma a už po 4 hodinách ta dětská energie prostě je potřeba někde uvolnit. Takže představa, že jsem s nima 4 týdny na lodi, to třeba jako z toho mám velkou obavu. Jasně, že čtu, studuju, děti se na to připravujou, člověk má spoustu věcí, ale tohle jako bude asi docela výzva. No. Ty události, no, při každé možnosti být na moře, se člověk naučí nové věci. A to i když jste se na moři nebo u moře narodili, tak po každý prostě vás něco překvapí, ať už to jsou podmínky, počasí, nebo prostě každá loď je trochu jiná, nebo i co se týče psychologie s posádkou, tak je to po každý naučný, takže vlastně já se snažím být každou chvíli na moři, co to jde, abych nabíral zkušenosti. A vlastně nebyl pak zaskočený nějakýma drobnostma, až pojedeme náš sen kolem světa. Děti jsou neskutečná energie pro mě. Je to najednou ten život má mnohem větší smysl, protože člověk vidí, jak rostou, jak se vyvíjí, jaký dělají posuny. A já vlastně spoustu věcí mám pocit, že dělám pro děti a hrozně bych si přála, aby z nich vyrostly kvalitní jedinci, což je vlastně jeden z důvodů, proč s nima chceme jet okolo světa, aby jednak, aby jsme možná na ně měli mnohem víc času, ale aby jsme jim ukázali ten svět, jak funguje a aby poznali spoustu věcí, které by třeba asi, kdyby jsme zůstali v Čechách, neviděli. Pavla víc jako ženská matka řeší to, že v podstatě jako velmi intenzivně pracuje a vlastně ty děti rostou před očima. Takže vlastně tahle ta cesta nám plní jednak ten cíl, prostě změnit trošku životní styl a zároveň teda být víc s těma dětma, mít možnost je reálně jako ovlivňovat. Jo. No a jachtění, to je paráda. Jachtění, to je právě ta svoboda. Člověk vlastně, jakmile opustíte tu zem, tak najednou
prostě můžete jít kamkoliv, jste svobodný, můžete dělat cokoliv, všechno máte na té lodi, takže vlastně nepotřebujete nic, jste soběstačný. Až vyrazíme, tak Adině bude 6,5 a Hugovi bude 4,5. Jednou jsme na Slapech skákali do vody a když jsme spolu připlavávali řeku, tak ona řekla, že by jednou chtěla jet kolem světa na plachytnici. No, tak v ten moment já jsem prostě věděl, že to je ona, protože já ten jsem měl taky. Ze země, která nemá moře, ještě se dvěma malejma dětma, to si myslím, že to je tak ujetej nápad, který se s nikým jiným než s bláznem nedá realizovat. Jo. Tak to je prostě Michal, no já prostě vím, že jestli s někým pojedu okolo světa, tak je to on.